policie Praha 13. Dobrý den, tak já tady jsem z tohletu rybníku a tady ty tlačí... Stoj! ...je chovný a tady ty tlačí a dočkuje tam a tam ty tlačku nasaženou. Já jsem po něj vyskočil, říkám, co dělá a on jde ani jeho a sedí nahoře na lavici a chlastají. Dobře, tak já tam pošlu hlídku. Stoj! Ano, co za záda! Držet! Druhou ruku za záda! Teď se zvednem. Sednout a nahoru. Jdeme zpátky. Jaký vyhraj? 3-0-1-2. A vyhrál jsem. Aby jsme si rozuměli. Příště běžíš ty, sednout. To je teďka prostý Igrice tam. To není tvůj. Tam ručkuješ vlasy, co tohle. A tak vedle toho Igrice není tvůj. Tady od pana mám. Patrně není, v registrech není. Teď máte problém s policií, protože jste mě zdrhal. Kolikrát jsem ho volal, ať zastavíte? Nerázený. Ale. A kolik lidí mě slyšelo na vás řvát? A vy jste akorát zdrhal. To je důvod, proč jsem vám mohl dát pouta. Protože jste utíkal a já jsem nevěděl, kdo jste. Nezapomeňte na to, že tohle, co tady děláte, je závažný přestupek a za to vás můžu i vyhostit. A nejste první, ty lidi z tohohle baráku to moc dobře vědí, znají to, už jsem jich tady chytil hodně. A stejně to děláte furt dokola. Nemůžete to teď říct, jste spoutaný.